Takže narodit se, jo? A Trimku bacha, tam možná zkusí skutrem zajet, jo? Jo. Máte ho. Leďte. Vole, jsem vstal blbě. Můžu zbalit? Můžu zbalit? Jo. Je na mapě, jede doprava, jo? To už tady, tam přes kutáčko. Jak ho musíte zastavit? Jste pane paráky. Jak jsme na tom? Ty vole, Máša, kurva, je u vody. Kluci, musíte to hlásit, kontejnery u vody, vpravo. Tady, tady byl asi 4, vole, no, jak jsem do toho skrval. No, Wolf někde. A založím ten maják nahoru, jo? Defuju, defuju. Mám. Píče, se přeplo na pádlo, co to je za čuráku. Ticho. Já střílím a nic. Nemaj mák. Nemaj? Vypli? Tak já jdu nahoru na kopec. Odech spawnu. Zapli znovu, vole. Odech spawnu, jsou teďka. Víte, kde jsou? Na kopci, Kibir, na skalách. Kluci, zkuste to zasmokovat. Já střílím to, nestřílím, ale... Majáky sledujte, jo? Udělejte linii, jde k vám doleva. Hoši, pičo, mě kurva. Zabijte, vole, dokola. Pičo, proč nezahlásíte, že jsou vlevo na skalách? Jsou vlevo na skalách, jo? Před Ačkem. Už vidím. Snipa dole. Maša, pravé zada. Mě střílí zapředu, nemůžu ty zada ani. Mám ho. Mám ho taky. Padaj nám doleva, padaj nám doleva. Je maj maják. Nefuju, nefuju. Ne, jsou tady, zleva, kurva. Mám to. Baráky. Stýpal z vrchu. Nevím, kde mají maják, někde ve předu. Gib v bunce. Gib vyskočil. Je za buňkou. Depuju. Nedepuju. Vole, to nepadá. To nepadá vůbec. Ty Češče, Gibir je tam. Na, mět paket! Pojďte z respu, jo? Kdo chcípne, pojďte z respu. Вот, медпакет, возьми! Jdu jim naproti, jo? Vy se roztáhněte se zase, Trimek leva, Roko střed, Deko pravá. Stipa dole. Jo, nějakou snipu jsem slyšel. Stipa byla velho, už je mrtvá. Obnoružen, vražeského soldáta. Giberg down. Ale už vám tam nejde někdo. Uh.
předem, jo? Dostal mě Amelie, Amelie zprava. Amelie jde zprava, jo? Už je za cestou, bude na úrovni Ačka. To je úplně zprava. Nějaká ta jede. Poletucha. Jo, jsou tam. Co vpravo? Vražeskou mašinu, Vito! Jo, je tam. Vito, vražeskou mašinu. Hodně lékárnu. No, to si zase kulomet. Kurva. Vykukuje vpravo tam. To vpravo, jo, všichni. Von mit paket, vazmi! Že já nevidím přes ty křeky vůbec, no a skáž... Se na ně vyserte. Ale tak jsou už na té ska... jsou na tom, na kopečku. Jdu dovnitř. Zapina. Zabil mě, jo? Ničili maják. Au, Wolf, pravo. Někde se tam oživili, ale oživili. U toho, už je u toho. Snipa zleva, jo? Ten maják máme nebo nemáme? Já jsem máme. Učil, jo, zleva. Tak zleva jdu. Mám snipu. Amelie nahoře, jo, trimku. Odkud tě dostal? Jo, to je víc zleva, ale už jeden tupě zabíhá zabrat. Jsou rozmištění po těch skalkách. Máme. Jeden. Dostal mě Amelie. Kde? Amelie je před Bčkem. Před Bčkem mírně vpravo. Když se díváš na Bčko, tak mírně vpravo. Ale jak kdyby přes cestu. Teď přebíhaj dolů. Jsou dovnitř. Jo, šel jsi dovnitř zleva. Kurva, že ten si nemá vždycky také štěstí někoho zabít. Jdu dozadu, jo? Jo, Amelie zleva oživuje živýho, že u Bčka jsou dva. Jste venku, jo? Ustal mě Amelie vlevo. Hej, Geber od Bčka půjde. Půjdu vám dozad, jo? Asi říznou maják, půjdu vám dozad. Už tam je, už dva od Bčka, dva, dole. Čo, nestihl jsem to. Zapínaj. No, mi dostalo kulomet s nohama. Amelie, vole, od toho vchodu zadního. Amelie ho. Dva živý. Jo, máš to skinu, Rasel. Já normálně nevím, co si mám vzít za zbraň, bo to nic nezabíjí. Mají zničený maják, jo? Dva jsem dostal. Mají zničený maják, do respu, jo? Hoďte mi lékárnu. Dík. Snipa. Lehne odkud. Zprava. Jdou pravou, jo? Mám snipu. Jo, vpravo. Dobrý, jako běž tam, já to pohlídám. Milot, pohlídej levou stranu. Milot, pohlídej to od Pčka, prosím tě, jo. Já pohlídám záda, řeknem si, jo, když tak. Úplně pravou, no, do pravý se nevyživí. Dobrý, máte maják, tak lítejte. Stipa není. Už pravé záda, jo? Jedu po mytu. No, už to z vrchu to už někde. Takže už padají padáky, jo? Prava. Jo. Dobrý, mám ho. Dobrý, běž zase nahoru. Trime, jo? Zkus najít ten maják. Mám ho. Maják minus. Vám, vaši medicíny.
Stipa vpravo. Parák zprava. Kde máme? Hlašte. Hlavní vchod, pravá strana. Co? Hlavní vchod, pravá strana. Zadní vchod? Hlavní. Rampa. Aha. Na pravé straně rampa, zepředu. Au, ty vole, dostal mě živago. Pravo, živago vevnitř, zapíná, živago kurva, zapíná. Kurva, zezadu, všude jsou. Dobrý, skvělý tu, pojď. Oni nám prochází totiž tou pravou strašně. Pojďme to Bčko zkusit, jenom jeden žije. Jo, pojďme B. Ještě bych to... Ne, to už je píčí, pojďme zpět. Pojďte to zkusit Bčko. Ty vole. Pojďte to Bčko, zaměřte se na to Bčko. Protože to je desink akci dneska. Dobrý kus. Paráky, mají tady něco vzadu. Ty vole. Dostal mě, jde k tomu dolů, z vrchu kopce, jo, padaj na kopec. Milo, potřebuji, abys to hlídal se na blízko, jo, ten maják. Jo. Nehni se tam někde u Tatry. Ty maják, plentí, plentí. Běžím na kopec. Kurva. Ne, nerefuju. Obíhá nás. Mám Ameliho. Mám ho, mám Mášu. Když sorry. A pičo, rob. To nebylo na tebou vidět značka. Tak to píš taky. Piča, to není možné, vole, s těma padákama. Promiň, Biggy. Jeden zevnitř, jde, jo? Jeden zevnitř. Víš, jak máš malo HP, tak tobě to mě probliká. Tak rád. Hurt a Melio lítá proti nám. To chodí zevnitř, prvědě po rodě. Ameli záda. Tak ten... Tak ten vchod držte. Já si chci se... Jdu ze zhora, ze kopce, z bunkru. Vím, zkusím jim zaběhnout. Piča, mě trefí ta snipa, vole, vymrdaná. Lapina. Jsou. Jenom jeden žije, jenom snipa, zkuste tam, pojďte tam. Vypni to. Vypínám. Nice. Ty vole. Nevím, proč jsem šel za Lemilotme teď, jako, fakt nevím. Držet to, ne, vole, spávám. Proč, když jsme vypínali, tak běž dál od nás. Ne, jako fakt, když tam přiletíš a teď vidím, tam nevidíš ten nápis, víš, z začátku. Máme maják nebo nemáme? Máme. Zkus, že někde byl. Jo, promiň, omlouvám se, ale já jsem fakt reagoval. Ameli na kopečku zase, jo? Ale kluci, držte to teď na blízko, jo? Milo, zase jste někde u těch nákladňáků. Roko, vylezte si na ten kopec a zkuste držet ten kopec, jo? Smoky ze střed. Odkud? Z bunkru. Bunkr jsem vyčistil. Parák. Bunkr čistý. Na satelit. Parák hodně doprava dopředu, ale to bude pro mě ten Kim Varas. Down, zvezat, máme v zádech. Máme v zádech. Pod, mět paket, vazmi! Tři osm kryt, nezvedej mě, já potřebuju podložit vám maják. Dobrý. Ohy parák. Dále replay. Osm kreditů. Jak jsme měli maják mě, tak mají oni někde, no. Já vím. Máme maják, tak je to dobrý. Nemáme. Ty je co bouchlo, nemáte? To je zrovna teďka bouchlo, to je zrovna. Máme.
Běžte. Tady předek se vytáhnou. Já ho zase nevidím. Jo, promiň, ať jsem tě ho chtěl přiblížit. Teď ho máš, běž. Kyber z kopce, ne. Amelie je hned nad tím je, jo? Směrem doleve, jo? Přes ty kameny. Tam je několik. 5 kreditů. Máme je vpravo. Pak aby si to neštítem. Mám ho, Amelie ho mám. Dík, trime, vole. Jo, pěkně. Díky. Je nahoře, na kopci vlevo, počkej, já tam jdu pro něho. Nejdu, jeden máš žije, dva kredity. Dva kredity mají, jo? Jsou na kopci na skále, nalevo, tam byl Máša. Vedno, dobrý, já mám jenom nakonec, pěkně. Kurva, dobrá práce, kluci. To jsem si nevěřil. Moje práce s granátem byla právě. Už tvoje práce s granátem byla výborná. Dobrý, na hlavičku.